Martin běží jako první. Bohužel. Úplně první, se první. Jde umřít. Běžců, dámy a pojďte podpořit Rebu 400. Pojďte na to stavují tady nahoře. Zvedněte své ruce, jdete k sobě. Výborně, díky moc. Tak jdeme na to, pánové, jo? Vezmeme to 5, 4, 3, 2, 1 a start. OK, it goes like 5, 4, 3. OK, jdeme na to, dámy a pánové. 5, 4, 3, 2, 1, start! We'll be right back.
Ale Štěpán, ještě by mě zajímalo, jak to tam odklízíš ty běžce? Máš na to nějakou radlici, nebo jsou tam nějaký speciální asistenti, kteří to rovnou hážou do pytle a odváží v opacích, nebo jak to tam probíhá nahoře? Přesně jak říkáš, mám tady platformu, tady úplně velké velikosti, ale mám tady spoustu krásných asistentek, kteří podávají a odklízejí mi tady borce ze zhora do další odpočívací zóny a vypadá to opravdu ústě. No a podle časomíry na LED obrazovce vidíme, že kompletně celý rozběh ještě tam máme jednoho, Johnny, jestli tě můžu přerušit. Co? Smyká se to, ale... Nevstvo. Jaké to bylo? Strašný. Užel jsi. Máš tam dobrý pocit. No, ty jsi tu? Ty jsi tu? 56 minut.